Krásný večer, já vás moc zdravím, tady je Lenka a dneska mám pro vás skvělou zprávu, protože víte, že já mám ráda produkty Tiande a se společností vlastně nakupuju tyto produkty už skoro 7 let. Na začátku to bylo proto, že jsem řešila své pleše a tak to vypadalo asi prostě před několika lety. Nejenom, že mi ty produkty hodně pomohly právě vyřešit tady ten problém, který jsem řešila na začátku, ale pomáhají se spousta jinými problémy. Ať už to jsou bolesti, nebo máme krásné nejenom péči o vlasy, ale o celé tělo. Výborné jsou i doplňky stravy, unikáty s čagou, mumio, aronie, nebo teďkom velmi oblíbený glutation. Ale co jsou naše top produkty, tak určitě jsou naše náplasti. Naše náplasti Wutong a Yankang, jedna je vlastně takový brufen v náplastech, jsou to přírodní náplasti, mají 19 bylin a esenci, tady jich máte trošičku méně, ale ty jsou protizánětlivé a ty teďkom hodně oceňují maminy právě při rýmách. Nejprodávanější produkt je náš Slaviton a Ortofit, to jsou 2 gely, které prostě fungují na bolesti, na otoky nohou, na křečové žily. No a co se týká vlasové péče, já hodně doporučuji tady tuto řadu na aktivaci růstu vlasu. Pokud vám ty vlasy nerostou, jsou bez života, tak určitě tuto 3fázovou řadu, šampon, balzám a aktivátor růstu vlasu, to jsou kapičky. A velmi oblíbený je i náš deodorant, který je 100% přírodní sopečný krystal, který eliminuje zápachy, výborně funguje proti pocení, ale využijete ho třeba i na bradavice anebo na různé štípance nebo řezné rány, zastavuje krvácení. Je geniální, protože vám vydrží rok a půl a takový kamínek, který koupíte zhruba s tou VIP kartičkou kolem 250 korun, vám vydrží rok a půl a když si spočítáte náklady na antiperspiranty, tak se to určitě vyplatí. No a ženy, všechny ženy, ať už jsou mladé, staré, nebo prostě ty holky v elegantním věku jako já, jsme si oblíbili hodně tady tyto intimky. Jsou to bylinné vložky, které máme různé bylinkové vložky, které nejenom, že jsou takové ty příjemné, vítr do kalhotek, máte pocit takové té jistoty, bezpečí, ale hlavně umí srovnat hormony, takže i na to padání vlasu. A pokud vám ty vlasy třeba padají, tak máme teďkom ještě velmi výbornou akci. Šampon na padající vlasy, zase jsou tady plno bylin, tady ženšen, jsou tu zázvory v těch bylinných produktech, jsou to samozřejmě všechno receptury speciálně vyrobené podle čínské medicíny a to mě zaujalo a hlavně to funguje. Vyřešila jsem si nejenom padání vlasů, ty svoje pleše, samozřejmě i na ty vrásky, protože už jsme v nějakém tom věku, ale co mě teda hodně překvapilo, že nám to hodně pomáhá právě se zdravím. A naposledy mi to hodně pomohlo i vlastně snížit cholesterol a to bez léku, zcela bez léku, po 10 letech ho mám v normálu, takže za to jsem hodně vděčná. Co mám pro vás teďkom, takže abyste si mohli tyto produkty nakupovat jako já na začátku, tak je třeba si zařídit zákaznickou kartičku. Tu vám samozřejmě můžu zařídit já. Zákaznická karta znamená, že máte okamžitou slevu 35% a to bez nutnosti aktivace této slevy. Takže už při koupi jednoho jediného produktu máte 35%. A co víc, můžete využít ještě dalších bonusů, benefitů, akcí 2+1, 1+1 a ještě další 35% slevu na vybrané produkty, takže ve finále můžete mít až 60% slevu na váš nákup. A co víc, ještě můžete získat 200 korun na příští nákup jako bonus a poděkování za ten nákup první. Poštovné zdarma a na 1000 korun si dárek vyberete. Takže to jsou takové ty akce, které teďko máme a tato akce platí pouze do 31.10. Nezapomeňte, pokud chcete zaktivovat tuto slevu, zařídit si zákaznickou kartičku a zaujali vás některé z těchto produktů a chtěli byste třeba i využít jako dárky k Vánocům, protože tyto dárky já dávám pravidelně a všichni si je vychvalují. A zrovna dneska mi volala švagrová, že můj bratr
si prostě tyto gely maže, protože mu pomáhají na bolesti. Takže jsem strašně ráda a jsem vděčná, že to pomáhá opravdu celé rodině a vždycky tyto dárky ráda dávám i jako dárky k Vánocům. Takže co teďko můžete udělat? Napište mi do zprávy, že chcete zařídit zákaznickou kartičku, já vám zavolám, napište samozřejmě i telefon, anebo prostě mi zavolejte a telefonní kontakt dostáváte pod video. Takže mějte se krásně, já se těším, že se rozšíří řady našich Tiandích zákazníků, protože tato akce platí pro všechny zákazníky, VIP zákazníky, abyste si mohli zaktivovat tu slevu a užívat si ty produkty tak jako já. Stojí to za to a mě máte jako poradce. A já se moc těším, protože teďkom i v říjnu budu přednášet, takže já se na to taky moc těším. Vždycky to stojí za to ty produkty prostě vyzkoušet a najdeme přímo balíček pro vás, co konkrétně vás trápí, protože někoho trápí vrásky, někoho trápí padání vlasu a někoho třeba trápí zrovna ty bolesti. A nebo někdo chce dělat takový ten podzimní detoxikační program. Na to máme také produkty. Tak se mějte krásně a já se na vás těším.